Leitos sen! Ne? Rivaş termin. Sağ ol Rivaş termin. Sıcım yine teçka. Leitos sen! Rivaş brachy. Já tady žádný peníze nemám, já jsem půjčovala peníze bráchovi. Neříkej mi, že tady nemáš žádný peníze. Nemám tady žádný peníze. Ani se nehni. Rozumíš? Rozumíš? Jo. Víš, že kouření zabíjí? Nepovídej. Jistě. Ale je fajn, že máš na výběr. Z několika možností. Rakovina, hertan, plic. Ale nezapomeň, že můžeš jen trapně oslepnout anebo být impotent. Osobní zkušenost? Podívej se na sebe. Takhle jsi to chtěl? Jakube, tak ať je všechno v pořádku, jo? Nebojte se. A nezapomeň, až se vrátíš, budou testy. Říkám vám, že se nemusíte bát. Tak se mějte. Už dnes bola pošta, Karl? Áno, kontese. Neprišlo niečo pre mňa? Nie, prosím. Nevolal mi nikto? Nie, neviem o nikom. Ani baron von Brandt? Nie, ani on. Ďakujem. Máte ešte iné želanie? Už len čaj. Môžete ísť. Tak povídej, za co ti tady faňkovat, děkovat. Pomohl se mi to utíct. Utíct? Najel jsem s vozíkem k vagónu. A za tomu faňkova slibit odměna. A Karl už není teď žádná panic. Víš, proč poslali Vaňkovou postrkem do Brna? No. Pro potulku? No. Ale hlavně proto, že roznáší syfilis. Syfilis? No. A to tě pán Bůh tresta. No, tak namazej. Namazej tomu. Namazej. Us sind eng. Judenquoten erlauben nur einer bestimmten Anzahl in den abgegrenzten Stadtvierteln zu leben. Kann für ein weiteres Kind kein Schutzbrief mehr bezahlt werden, müssen die Überschüssigen gehen. Heimatlos irren wie Ausbaldowern Kohldampf für Hunger, Schotter für Geld, Polente für Polizei. Sie alle stammen aus der jüdischen Räubersprache.